díky nejmodernějším a různým internetovým technologiím je dnes možnost pátrat po svých předcích, po své minulosti, po tom, jaké mám kořeny. Dokonce jedna kniha, kterou jsem v mládí četl od Alexe Haleyho, který napsal tomu kořeny, tak mě také popisuje to, že tento člověk, Američan afrického původu, hledal svou minulost tím, že se dokonce vydal i na cestu do Afriky, aby tam zjistil, jaký byli ti jeho předci, aby lépe poznal svoji současnost, svoji přítomnost a svoji vlastní identitu. Řekl bych, že možná se to dnes stalo i jakousi módou zjišťovat ty své předky. Dokonce i já jsem se do toho vrhnul a v jednom internetovém vyhledávači, kde jsem na základě nějaké adresy dá dostat do programu, kde se, když se zaregistrujete, tak dáte tam data svých rodičů, nějakých svých příbuzných, tak se dokonce můžete propojit i s jinými příbuznými, kteří měli ten samý nápad. Takže mě už se to stalo. A je to docela zajímavé a možná i dobrodružné. Dokonce v České televizi existuje pořad, který se jmenuje Pošta pro tebe. A v tomto pořadu ten pošťák Ondra dává dohromady různé lidi, kteří se třeba x let neviděli, nebo kteří se vůbec neviděli. Děti se svými rodiči nebo s jinými příbuznými. A je to docela sledovaný pořad, který lidé sledují, protože zajímají ty různé lidské příběhy, které lidé okolo nás prožívají. Tedy zajímá nás, kdo jsem, odkud pocházím a odkud jsem přišel a odkud přišli i moji předci. Ale proč? Možná hledám odpovědi na otázky, proč jsem takový či onaký. Mohu za to vůbec, že jsem takový, jaký jsem? Nezdědil jsem tu negativní vlastnost, ta, která se mi sama na sobě nelíbí, po někom ze svých příbuzných, ze svých předchůdců, od svých rodičů nebo prarodičů? Neslouží nám mnohdy naše minulost k tomu, že mám sklon říkat, že za mnoho věcí, které děláme své v životě, vlastně nemohu já, ale moje rodina, moji předci, geny, výchova, prostředí, ve kterém žijí. Ve svém novém zaměření, který mě církev pověřila, často poslouchám příběhy různých odsouzení. A jsou to velmi, častokrát velmi drastické, dramatické a někdy až neuvěřitelné příběhy. Ale to, co ty různé příběhy lidí, které poslouchám, tak to, co je spojuje tyto příběhy, tak je zpravidla to, že tito lidé ve svém dětství častokrát neprožili radostné dětství. Patří častokrát k lidem, které nevychovali rodiče, ale mnohdy prarodiče, ústavy a dětské domovy. A když byli doma, tak se častokrát o takovéto lidi nikdo nezajímal. Oni totiž rostli jako dříví v lese. A tak kdo může za naše nezdali? My sami? A nebo jsme zase u těch předků, genů a u výchovy? Jsem takový a jiný už nebudu. Já jsem se takový narodil a já se nedokážu sám změnit, protože já jsem determinován tou svojí minulostí, těmi svými předky, kteří mi do toho vínku něco vložili, za co já vlastně ani nemůžu. A v posledku za to nemohou možná ani ti předkové, ale Pán Bůh, který byl tím prvním, který stvořil člověka. Chceme ale změnit svůj osud. Chceme změnit svůj úděl. Jsme se sebou spokojeni? Jsem já se sebou spokojen? Jste vy spokojeni se sebou s tím, jak jednáte, jak žijete, to, jací jste, jací jsme?
Myslím si, že Boží slovo Bible nám ukazuje určitý návod, určitý směr, že člověk může změnit svůj úděl. Člověk může změnit své jakési nastavení, které dostal povinku od těch svých rodičů, od těch svých prarodičů. Bible nám ukazuje na to, že můžeme změnit svůj život, že nemusí být pouze jenom trochu vyretušován, trochu vylepšen, ale že ta změna může být od podstaty. A o tom je vlastně celá Bible, protože Bible, Boží slovo, Ježíš Kristus nám říká, musíte se znovu narodit. Takže Pán Bůh nás vybízí dokonce k tomu, abychom se znovu narodili. Abychom změnili ten svůj úděl. Nabádá nás to, že nemusíme rezignovat. Já ani ty nemusíš rezignovat na svůj úděl. Za to, do jaké společnosti, do jaké rodiny, do jaké země, do jakého prostředí jsem se narodil. Protože to nikdo z nás nemohl ovlivnit. Vybral jsem si pro to dnešní dopolední zamýšlení, kázání z Božího slova, příběh člověka, o kterém jsou v Božím slově jenom několik málo vět. Není to moc známý příběh. A já vás si poprosím, abyste spolu se mnou otevřeli text, který je zaznamenán v první Paralipomenon, ve 4. kapitole, v 9. až 10. verši. Starozákonní kniha první Paralipomenon, 4. kapitola, 9. až 10. verš. Přiznám se, že z této knihy já jsem mnohokrát nekázal a ani mnoho kázání jsem ani z první, ani z druhé knihy Paralipomenon moc neslyšel. Ale zjistil jsem, že i v takovýchto knihách, z kterých se mnoho nekáže, že i tam jsou krásné příběhy, vzácné poklady a nádherná ponaučení, která pro nás také mohou být užitečná. Takže první Paralipomenon, 4. kapitola, 9. až 10. verš. Když jsem byl kluk, tak se přiznám, že jsem se, co se týká knihy Paralipomenon, tak jsem jí nerad hledal, protože jsem přesně nevěděl, kde se nachází. Jako dítě jsem jí hledal dokonce v Novém zákoně, ale to už je, tím se moc nechlubím. Jábez byl váženější než jeho bratři. Jeho matka ho pojmenovala Jábez se slovy. Porodila jsem mu s trápením. Jábez vzýval Boha Izraele takto. Kéž bys mi dal požehnání a rozmnožil mé území. Kéž by tvá ruka byla se mnou a zbavila mě zlého, aby na mne nedolehlo trápení. A Bůh splnil, oč žádal. Podíváme-li se do té celé 4. kapitoly, tak vidíme, že zde vyčetíme, tak jako v celé té knize Paralipomenon, čteme různé ty rokmeny a výčty a to, jak se lidé rodili, kdo byl otcem, praotcem a tak dále a tak dále. O většině jmenovaných lidí se kromě jména nedozvídáme nic dalšího. O tom Jábezovi, tak jak jsme si řekli na začátku, pouze pár informací navíc máme. Ale podle mého soudu to jsou naprosto zásadní a velmi důležité informace. Jábez byl muž, který pocházel, to je kontrolní otázka, bratře a sestry, z jakého pokolení pocházel Jábez? Juda. Správně, Juda. Bratr Drobný má dneska už teďko má jedničku s hvězdičkou, protože velmi rychle reaguje. Ano, z pokolení Juda je to hned v té 4. kapitole v prvním verši. My také čteme, že jeho matka, jeho maminka ho porodila ve zvlášť velkých bolestech. A podle toho také svého syna pojmenovala. Jábez totiž v překladu znamená ten, kdo způsobuje, případně způsobí bolest a trápení. Bratře, sestry, chtěli byste se takto jmenovat? Chtěli byste mít jméno, které ve svém překladu nebo ve svém významu znamená ten, kdo způsobuje
anebo působí bolest a trápení. Já bych nerad své děcko takto pojmenoval. Nám to dnes možná nepřijde, protože nepojmenováváme svoje děti podle významu jména. Mnohdy ani nevíme, co naše jméno znamená. Dáváme jména jen podle toho, jak se nám líbí. Pak také po rodičích či jiných předcích, možná někteří po nějakém televizním vzoru, třeba může být jméno, já jsem takové jméno zaznamenal, Esmeralda Nováková. Podle čeho je toto jméno? Nevzpomínáte si, že v těch 90. letech byl jakýsi televizní seriál? Já se přiznám, že jsem neviděl jeden jediný díl tohoto seriálu, ale vím, že to byl příběh, nekonečný příběh o paní, která byla slepá a byla celá a chodila v zeleném. Nevím, jestli mi to potvrdíte. Vidím, že někteří z vás se sledovali. A někoho tento příběh tak zaujal, že dával jméno svému dětku podle tohoto televizního seriálu. Dříve to tak ale nebylo. Jména dětí se dávala podle toho, co se dělo při narození. Nebo se chápalo jako přání či proroctví ohledně budoucnosti toho dítěte. Například starozákonní Jákob držel při narození svého bratra, tak jak jsme to četli v tom úvodním textu, který četl Jiří, dvojče Ezaua za patu. A tak dostal jméno Jákob. Ten, co chytá za patu, nebo v tom hebrejském slova smyslu podrazák a úskočný člověk. Také víme, jak se právě tento rys jeho povahy v jeho životě nakonec projevil. Ale jak také Pán Bůh jeho jméno později změnil, když se s ním Jákob osobně setkal a toto setkání změnilo celý jeho život. Z podrazáka byl Izrael, aneboli Bůh zápasí, ten, kdo vítězí. Další příklad je třeba Samuel. Jeho matka nemohla mít děti a modlila se, aby jí Bůh dítě dal. Ten příběh zase velmi dobře známe. A Pán Bůh ji vyslyšel. A co znamená jméno Samuel? Bůh je soudce, ne? Bůh slyší. Pán Bůh slyšel tu vroucí modlitbu jeho maminky Anny, která se vroucně modlila a toužila po tom, aby Pán Bůh vyslyšel tu její velikánskou, největší prozbu, kterou v životě měl. O to je horší, že Jábez dostal jméno Bolest. Ten, kdo působí bolest. To nevypadá na dobrý začátek života. Přečetli jsme si, že jeho matka porodila ve velkých bolestech, proto ho takto pojmenovala. Jaké měla bolesti? Nejspíš si tím nemyslí ty obyčejné porodní, které provází každé narození dítěte. Jábez se možná narodil velmi komplikovaným způsobem a matka zažila velké bolesti, které se rozhodla si dokonce připomínat jeho jménem. Možná její bolest nebyla fyzická, ale třeba psychická. Možná ji opustil manžel, možná ji manžel zemřel, možná rodina měla velké finanční problémy a nevěděli, jak uživí další dítě. Kdo ví? A to už bylo jakkoliv, nebylo jednoduché pro Jábeze s tímto zvláštním jménem žít. Každý z nás víme, do jaké rodiny jsme se narodili. Možná jsme nebyli chtěnými, očekávanými dětmi. Možná naše narození přineslo naší matce nějaké trápení. Mám jednoho známého, který bydlí v nějakém jiném městě, který se narodil jako nemanželský syn matce, které způsobil velkou bolest z jejího rozhodnutí. Protože on se narodil jako nemanželské dítě. A ten její zákonný manžel té matce řekl, buď on, nemanželský syn,
anebo já. A jak myslíte, že tento příběh dopadl, nebo toto rozhodování, které tato matka měla, jak to nakonec dopadlo? Ten syn šel do ústavu. Ale nakonec on se dostal do prostředí křesťanské církve, křesťanského sboru, do adventistického sboru, setkal se tam s věřícími lidmi, kteří se mu tomuto muži, později Jinochovi, nebo předtím Jinochovi, později mužovi, dostalo a dnes je to člověk, který žije slušným životem. Pán Bůh dokázal pomoci tomuto člověku, že ten jeho předpokládaný úděl, který neměl být moc radostný, se nakonec změnil díky tomu, že uvěřil. Že Pán Bůh mu pomohl změnit, nebo on změnil ten jeho úděl. Ale nemusí být jenom tyto extrémní případy. Možná měli naše rodiče raději našeho sourozence. Byli jsme ostrčení, osamocení. Rodiče nám nedopřáli vzdělání. Nemuseli jsme vždycky prožít hezké dětství, když jsme žili v takzvané úplné rodině. Možná někoho z nás rodiče byli ponižovali. A možná jsme podobný úděl připravili i my našim dětem. Možná jsme nebyli ani jsme rodiče, kteří umí dát najevo svoji lásku svým dětem. Možná máme nepřiměřené požadavky, nebo nemáme vůbec žádné požadavky a jsme nevšímaví, lhostejní. Možná své děti rozmazujeme a připravujeme jim tak o to těžší život v dospělosti, kdy se budou muset tvrdě a z bolesti učit zodpovědnosti a lásce k druhým. Kdo ví? Kdo ví, co všechno jsme jako lidé schopni napáchat za školy? To ví pouze Pán Bůh a ví to pouze já, anebo vy osobně. Ale v Jábesově příběhu čteme, že tento náš úděl, že tento můj úděl lze změnit. Nepomůže nám, když se budeme litovat, když budeme svoje špatné chování omlouvat výchovou, geny a přitom budeme stále očekávat a vyžadovat, aby nás všichni brali takového, jaký jsem, protože já jsem se přeci takový narodil. Já se sám už nedokážu změnit. A to všichni přeci musí okolo mě pochopit. Já nemůžu být jiný. A vlastně já ani jiný nechci být. Pojďme se proto znovu podívat do příběhu, který má pro nás naději. Ten příběh totiž končí dobře, stejně jako dobře může skončit i náš příběh, ať je jakýkoliv. Je to příběh o Jábesovi, jehož odpověď budoucnosti pro něj, nebo předpověď budoucnosti nebyla ani trochu přívětivá. Jak se svým nevítaným příchodem na svět nakonec popasoval tento Jábes? Jábes nezůstal se svým problémem sám. My čteme, že Jábes vzýval Boha Izraele. On ho prosil, aby změnil jeho úděl. Jemu ten úděl nebyl lhostejný. On sám nechtěl zůstat takový, jaký byl. Jak byl nastaven na začátku. Věřil ve všemocného Boha. On nechtěl zůstat zahořeným člověkem, který bude žehrat jen na svůj osud. Jábes nechtěl být trápený. My dokonce čteme, že on chtěl být požehnání. Kéž bys mi dal požehnání a rozmnožil mé území. Jábes totiž věřil Boha zázraků a nových začátků. O co Jábesovi vlastně jde, když prosí Boha o požehnání? Co to je vlastně to požehnání? Kéž bys mi dal požehnání. Význam toho slova jsme možná v současnosti docela pokroutili. Když se jako křesťané navzájem přejeme Boží požehnání, tak často máme na mysli zdraví, ochranu, dostatek finančních prostředků,
jakési zajištění, aby se nám dobře dařilo po materiální stránce, ale to není ten správný význam tohoto slova. Usilovat o požehnání totiž znamená oddat se plně Boží vůli, stát se nástrojem Božího působení. Přát druhému Boží požehnání znamená říct mu, aby svůj život v dobrém i ve zlém svěřil Pánu Bohu. Aby se nebál, i když přijdou těžké chvíle v našem životě. A tak pokud druhé, jak si evangelizujeme v uvozovkách, lákáme na život s Pánem Bohem tím, že je čeká krásný život v bohatství a rozkoši, tak lžeme. A toto já bez velmi dobře věděl. Prosí-li Boha o požehnání, prosí ho proto, aby Bůh skrze něj rozmnožil na zemi dobro. Aby ho ke své práci v tomto světě použil. A to je úplně jiný pohled na požehnání. Úplně jiný pohled na to, co znamená přát někomu požehnání. Proto přidává i další prosbu. Kéž bys rozmnožil mé území, kéž bys překročil moje hranice, moje teritorium. Já bys totiž chce co nejvíce úkolů od Pána Boha. On jako by říkal, nenech mě prosím zahálet. Žádá Pána Boha, překonej mé omezení. Ty znáš mé omezení, ty víš, jaký jsem. Ale já ti chci být užitečný, Pane Bože. A chci, abys mě používal. Chci, abys mě použil ve svém díle záchrany pro druhé. Žádáme od Pána Boha, aby rozšířil naše možnosti služby. Neslyší spíše od nás výmluvy, jsme unavení a častokrát jsme velmi unavení. Že je toho na nás moc a je toho skutečně častokrát na nás moc. Že děláme již dost, že potřebujeme více času pro sebe, pro svoje záliby, pro své koníčky. Trochu odpočívat. Už dávno jsme přestali pátrat o tom, proč žijeme, jaký je náš úkol, co od nás Pán Bůh a druzí lidé očekávají. Neptáme se proč, neptáme se po smyslu života, ale o to více nás zajímá stejně jako celý svět, jak žijeme pro sebe, jak si co nejvíce užít ten náš život, ten můj život, co nejvíce vidět, zažít a urvat pro sebe. To ale není cesta ke změně mého a svého a našeho neradostného údělu a osudu. Pak skutečně zůstávám stále stejný, možná je trochu vylepšený. Jak ale docelí toho, aby těch více úkolů pro Boha